Takže ahoj, vítám vás u dnešního videa a dneska to bude jakože natáčím tak druhý nebo třetí den a moje videa už mají hodně zhlédnutí, mají jakože pár lajků a mám jakože 5 odběratelů, za což jsem jako fakt hodně ráda. Moc děkuji lidem, co mě odebírají a co sledují moje videa. I co lajkují moje videa. Fakt vám moc děkuju, že prostě jsem jako prostě jsem začala tak, že 100% žádného odběratele mít nebudu, ani že moje videa nebudou mít žádný lajky a jako spletla jsem se, mají tam nějaký lajky a mám 5 odběratelů, což je pro mě jakože super, jakože vůbec jsem nějakého odběratele. Takže fakt těm lidem moc děkuju a jako, počkejte. A nevím, jako, možná dneska natočím nějaký video, jakože možná ask ještě dneska nějaký můžu natočit. A takže tohle bylo celý video a ahoj.